Jo. Dělej, dělej. Suďte, policie! Píče, tak to je zásah policie jak píče, vole. Jsem tam. Kaputu. Tak tohle byl zásah policie. Tak to dopadlo. Zadýmený prostor o rozloze nějakých 150 metrů čtverečních. Vidíte, místnosti jak piča, všechno zadýmený. A na střelbu bylo využito střeleckých pirátky. A na zadýmení prostoru byla použita armádní papírová dýmovnice. Je vžela jak píča. Píč to pálí. Pojedno. Pojedno. A hodíš to do toho, vyprav si to, z druhé strany, no. A drž to.
Tak tohle je zbytek dymovnice. Po zaniveném prostoru. To je všechno. Vidíte? Dymovnice.